Lačuki aratakero jives savarajamengre adadives albuna lava penavame odmuken mange ona penava savaromishtes ona jana tedeo romanes duma. Daha duma pao romano futurismos vakeraha eketanes pao udas arduminenas pao besha bijal o rasismos defeder malušengeri plativ o afroameričana, Sava Lenas, Ezor Andre, Gianni Fantastica, učinim kaj se godi interesantno de pelo romani komunita. Duske se akerao knjom na romano futurizmo, Sami Abela, Andrađi, Andro Berž, 2018. Manga v menge, Andro Berža, Save Avena, Tenane o rasizmos, o tema Vipen, Dejeg Manu Šengeri, Patjiv i Makoda, Tepe Agar Debata, Savi Avela, Tepe Nao Anguna, Lava Vareko, Kođano Avišto, Beskeri, Dajakeri, Romani Duna. Pani Karev de Menga, Tu Menge, Šupari Deus. Dobri večer, vitam vas na dnešnje debate pod nazvom Roma Futurizmus. Čo je to afrofuturizmus, budeme dnes možnosť počuť od známej afrofuturistickej teoretičky Ita Šibomek. Ja úplne krátko poviem, že to bol myšlenkový smer, ktorý vznikol v polovici 20. storočia. Je spojený so žánrom popkultúry, presnejšie vedecké fantastiky, ktorá v tomto období zažívala veľký boom. Vedecká fantastika sa stala pre Afroameričanov určitou vizí nádeje alebo útechy pred bielým tlakom. Na dnešnej debate budeme rozprávať o tom, či Rómom môže byť afrofuturistický koncept blízky, alebo či komunite môže slúžiť ako určitá inšpirácia, alebo ako nástroj pre vytváranie scenárov budúcnosti. Tuto akciu požádá Transit a knihovna Romano Futurismo. Knihovna sa ešte len buduje, pracujeme na nej, mala by sa otvoriť v roku 2018. Našim hlavným záujmom je zbierka európskych romských autorov, ale plánujeme i presahy do mimo európskych zemí. Radi by sme k tomu pripojili knihy na tému romskej kultúry, emancipácie a poskolené štúdy aplikovaných na problematiku situácie Róma. Knihovna by mala slúžiť ako platforma pre stretávanie sa kultúrnymi a politickými témami, ale taktiež ako platforma pre prezentáciu autorov a romskej osobnosti. Hlavným aktérom diskusí by sme chceli, aby sa dostala romská komunita. Dovolte mi, aby som vám predstavila účastníkov dnešnej debaty. Z tejto strany Jan Čonka je podnikateľ zo Slovenska, je zakladateľ internetového rádia a vydavateľstva Romské internetové rádio, pod ktorým vyšla knižka Ladislava Čonky Popaly, Krajina Roma 1. Je veľký. Táto kniha čakala na svoje vydanie 20 rokov a práve vyšla vďaka Janovi Čonkovi. Ďalším našim hostom je Eva Danišová. Je to významná spisovateľka a prekladateľka. Michal Mižigár, romista. P.A.T. Reper. Zdravím. A dnešnú debatu bude moderovať Edita Skriskova. Tak já jenom trošku řeknu k tomu, jak to dneska asi bude probíhat. Ta debata bude dvouhodinová a chceme, abyste dostali prostor vy. A myslím, že Lada otevřela pro nás Roma trošku jako nový téma. Řekla bych, že je úplně nový. My jsme ho tak jako nějak nevědomě jako si cítili všichni a já jsem ráda, že jsou tady zrovna tihle hosté, protože se v nich mísí jako různý přístup k tomu, a, k
tomu, jak vlastně reagujeme na společenskou situaci, která nějakým způsobem trvá, se kterou byli v konfrontaci i naši jako prostě rodinní příslušníci a celé jako prostě romské generace. Já bych hodně chtěla jako dneska začít, chtěla bych otevřít téma traumat, chtěla bych se dostat k tomu, jestli existuje romský aktivismus a jaké jsou jako jeho podoby, jako formy, jako prostě skrze umění se prostě Romové vyjadřují. A to je, myslím si, že jako docela fajn. Chtěla bych se dostat k času, jestli ho máme nebo ne. A chtěla bych dát lidem prostor, aby se jako prostě vyjádřili a aby hlavně se cítili pohodlně. takže to bude jako hodně civilní, se omlouváme dopředu. Jo? Jako moc intelektuální debatu nečekejte. Takže teď začne paní Vomek. Začít, Itašo. Dobře, nadám si sluchátka. Dobře. Ahoj, jak se máte? Moc ráda vás vidím. Super. Viděli jste film? Slyšíte mě dobře? Neviděli jsme tvůj film, bohužel. Dobře. Viděli jste ho? Doufám, že se vám líbil. Super, děkuji, že jste přišli. Opravdu si toho cením. Vážím si toho, že jste se podívali na film a že jste přišli na přednášku o afrofuturismu. Já... Moment, tady si něco připravím. Chtěla bych vám říct, že opravdu oceňuji, že jste si udělali čas. A podíváme se na různé perspektivy, na budoucnost a jak můžeme pomocí toho změnit svět. Myslím, že to je neuvěřitelně důležité a jsem moc ráda, že vy jste si udělali čas na to, abyste tohle udělali a že si ceníte různých perspektiv a afrofuturismu a že se zabýváte různými perspektivami afrofuturismu. Musím říct, že je naprosto úžasné, že tolik lidí je nadšeno ohledně afrofuturismu. Opravdu je to něco, co nám pomáhá uznat, že myšlenka budoucnosti a představa budoucnosti byla dost omezená, bylo to všechno dost omezené, ten pohled na budoucnost. A je na nás, abychom nejenom podpořili lidi, aby více přemýšleli o budoucnosti, ale aby používali ty různé perspektivy od různých lidí z celého světa, perspektivy založené na kulturních zkušenostech, založené také na výzvách. Ty výzvy znamená, že jsme byli odolní, že to tvarovalo naši budoucnost, ale zároveň to vytvářelo příběhy, které podporují lidi v tom, že mají moc změnit budoucnost.
Já budu. Já vám přečtu kousek z eseje, kterou jsem napsala. Chtěla bych vám říct, že afrofuturismus je způsob dívat se na budoucnost nebo alternativní reality pomocí objektivu černé kultury. Je to estetika a epistemologie, která se odkazuje na různé kultury minulosti i současnosti černé kultury, jede časem na vlně paměti a technologie, spojuje známé i neznámé. Takový afrofuturismus prolíná v sobě černé kultury, představivost, osvobození, technologii a mysticismus. Haló? Můžeme pokračovat? Dobře, nevadí. Afrofuturismus je způsob, jak se díváme na budoucnost nebo na alternativní reality, ale pomocí objektivu černé kultury. Černá kultura je ta hlavní reference. A je to také prolínání černé kultury, představivosti, osvobození, technologie a mysticismu. A pro mě ta krása afrofuturismu leží v tom, že trvá na té odolnosti a na tom, že si nárokuje budoucnost i minulost ve světě, jehož narrativy často ignorovali nebo často si necenili přínosu lidí s africkým původem. Afrofuturismus chce být zprostředkováním. Afrofuturismus hlásá, že černí lidé jsou v budoucnosti, samozřejmě, ale hlásá také, že černí lidé také můžou ovlivnit budoucnost a že si černí lidé mohou představit budoucnost. A proč samozřejmě by lidé chtěli být v budoucnosti, to je ta hlavní otázka. Ale v situaci, kdy váš obraz nebo ty narrativy nebo to, jak se vyjadřujete, je často ovlivňováno ostatními, kteří říkají, já si můžu vytvořit vlastní budoucnost. To, že si řeknete, můžu si vytvořit vlastní budoucnost, to je prohlášení založené na osvobozování. To vás osvobozuje. Takže ta jasná otázka zní, proč by osoba afrického původu představovala si sama sebe v budoucnosti. Ale další otázka, a lepší, je, proč tvůrci nezahrnuli lidi černého původu do svých narrativů, do svého vyprávění, do svých děl. Nehledě na to, že nikdo nehlídá představivost a média tvrdí opak, tak my, když si představíme budoucnost, tak je to jakási revoluce. Když si představíte svůj život mimo současnou situaci, tak je to akt vzdoru, zvlášť když někdo je omazován, matatelně omazován. Když někdo je zotročen, když někdo je ve světě plném násilí, když si někdo představuje svět bez násilí, tak to popírá rozum. Ale když si představujete sám sebe jako superhrdinu, když spoustu postav superhrdinů se vám vůbec nepodobá, tak je to čin vzdoru. A představivost je často pilířem transformace. Představivost je často semínkem změny a proto afrofuturismus ve všech formách umění si nárokuje prostory v reálnu i ve virtuálnu. Já jsem napsala knihu o afrofuturismu, která se jmenuje Svět černožské sci-fi a fantasy kultury a napsala jsem ji proto, aby ti, kteří jsou spojeni s myšlenkami černé kultury, sci-fi a imaginace,
měli nějaký jazyk pro vyjadřování. Spoustu fanoušků sci-fi a kultury nevědělo, že v minulosti bylo spoustu umělců v afrofuturismu. To, že ten termín afrofuturismus v podstatě přinesl kontext pro spoustu disciplín a metodologií, které spojovaly budoucnost s kultury. Mnoho lidí neví, že třeba Martin Luther King junior byl velký fanoušek sci-fi, anebo teoretik V.E.B. Du Bois napsal sci-fi a fantasy. Spoustu lidí neví, že kultura Dagonu z Mali vypráví, že přišli ze vzdálené hvězdy. A spoustu jazzových a hiphopových umělců si myslí, že hudba může umožnit cestování v čase. A někteří si byli vědomi toho, že hudba je spojená se sci-fi, ale třeba nevěděli, že existuje spoustu komiksů, které tvořili černoští umělci. A já jsem doufala, že taková ta fragmentace, která existovala, bude vylepšena a bude napravena tomu knihu. A že tím vytvořím nové vztahy. A také tu knihu jsem napsala proto, že spousta lidí se cítila opuštěna a izolována. A já pro ně jsem napsala právě afrofuturismus. Chtěla jsem jim připomenout, že nejsou sami. Afrofuturismus je více než černá sci-fi. Afrofuturismus se liší od establovaného západního sci-fi několika způsoby. Samozřejmě, že hlavní rozdíl je v tom, že v centru jsou je černá kultura a černé postavy. A je tam spoustu černých myšlenek, černých filozofií. Ale afrofuturismus je jedinečný proto, že tam nejde jenom o tu fyzickou reprezentaci. Afrofuturismus často ohýbá čas. V afrofuturismu celý ten koncept času je jiný, budoucnost, minulost a současnost se prolínají. Ve světě si často myslíme, že čas je lineární, ale v afrofuturismu je takový širší povědomí a vše se to prolíná. Můžeme se vás zeptat, Itašo, a víte něco o situaci, nebo slyšela jste něco o Romech ve světě? Vidíte tam třeba nějaké podobnosti mezi tím, o čem vypadá jako o vzdoru? Slyšíte mě? Slyšíte mě? A už vás slyším. Můžu pokračovat. Yes. Can we have a question to you, if we may? Okay. Yes. So, do you know anything about or have you heard anything about the Roma minority? Do you think some of what you are saying can be related to their situation? Určitě, protože tam jde o použití představivosti. Představíte si svět mimo svět, ve kterém jste. Myslím, že to je velmi posilující pro lidi. Cítí, že mohou něco změnit, že mohou změnit svět. A myslím, že tam je určitý pocit odboje a odolnosti a zároveň zkušenosti ostatních kultur nám přináší více informací o tom, jak můžeme tvarovat svou budoucnost. Určitě, samozřejmě, je zde určitá paralela a myslím si, že náš svět musí vnímat tyto ostatní perspektivy. Samozřejmě, že jsou zde určité hrůzy a problémy, které si kultury prožily, ale zároveň oslavovaly život a krásu světa. My se podíváme na jejich zkušenosti, tak si řeknou, tak to vidíme svět,
Tak to vnímáme svět. A tohle je důležitý způsob, jak bojovat proti hrůzám ve světě a zároveň je to cenný způsob, jak se dívat na lidskou zkušenost. Ano, určitě. Já bych se chtěla zeptat, mluvíte o odolnosti jako základním předpokladu, jak se dívat jakoby, nebo uchopovat vůbec budoucnost. A myslím si, že právě otázka té odolnosti, vydržet, je něco, co spoustu Romů trápí a my se jako prostě hledají odpověď, odkud jí brali Afroameričané, jak vlastně budovali svoje jako nějaké vnitřní kapacity, tak omezené. Tak omezené možnosti být svobodný. Could you? You spoke about the notion of resilience as an important concept in Afrofuturism. For the Roma people, resilience is very, very important. And there has been a discussion or a concern where to find capacity for resilience, or where to find resources for resilience. So African Americans find resources for the strength to stand against this oppression? That's a great question. To je skvělá otázka. I do think. Myslím si, že často spousta lidí hledá sílu ve spiritualitě. Myslím, že mysticismus, spiritualita jim pomáhá přežívat. A také si myslím, že mají pocit, že mají širší osud, širší budoucnost. Hledají inspiraci v minulosti u velkých osobností v minulosti a vidí, že tyto možnosti existovaly v minulosti. A i když čelí problémům v současnosti, tak jsou tyto problémy menší v porovnání s minulostí. Myslím, že inspirují lidmi, kteří opravdu tvrdě bojovali, aby zjednodušili jejich současnou situaci. A myslím si, že existuje spoustu lidí v romské kultuře také bojovalo za změnu a musíme oslavovat tyto lidi, musíme o nich mluvit a to vás může inspirovat. A myslím, že další důležitá inspirace pro Afroameričany je to, že se inspirují v umění a v kultuře, třeba v hudbě, nebo ve filmu, v literatuře. Proto je tak důležité vytvářet víc knih, víc filmů, víc se umění, aby se lidé tím mohli krmit ve světě, ve kterém by chtěli fungovat a mohli vytvořit svět, který pro ně bude ideální. Musí se krmit těmito příběhy, které jim přinesou novou inspiraci. Bych vám chtěla poděkovat za to, že jste s námi a popřát vám všechno dobré. A i nám dneska taky. Thank you, Itasha, for your great contribution and we wish you, thank you very much. We really appreciate your ideas. Have a great the rest of the day. Oh wait, I have to take a picture of you all. Já si vás vyfotím, moment. Jak vy vnímáte naši budoucnost?
já poprosím Fata. Volám se Beate, ale taky ale já ti můžu říkat dneska Fat. Takže já si myslím, že je to, není to až tak podobné, ale něco se tam najde. Lebo my jsme možno nežili v té době, keď žili oni, a keď bylo to otroctvo a tieto věci, tak jsme neboli na tom místě, kde byli oni. A možno, že kdyby jsme byli aj my na tom místě, tak by se k nám chovali takisto. Aspoň já si to myslím. A je na tom podobné aj to, čo sa týka teraz hudobnej stránky, že či je to, akože nechcem teraz urážať ľudí, čo sú bieli alebo tak, ale každý to hovorí podľa mňa, že čierni ľudia majú aj väčší talent na hudbu a vedia to preciťovať, čo som si všimol aj u Černochov, aj u Cigánov, ale stalo sa aj také, že som videl aj hluchého Černocha, čo nevedel zaspievať, aj Cigána, takže, ale väčšinou to tak býva. A jedno je na tom podobné, že stále to akože neustalo, že dodnes Černošov niekto odsudzuje, jak vidíte v Amerike, čo je Ku Klux Klan a tieto sprostosti, tak to je dodnes a jej veľa, veľmi veľa ľudí sú v tom a takisto aj toto. Čiže iba toľko k tomu, že ja si myslím, že je to podoba tam je, že dá sa to porovnávať. Ja sa musím sýtať, že ja nebyl na žádný umelec, ja nejsem umelec a přemýšlím nad tým, jakoby, jestli je tam nějaká podobnost. Jak jsem říkal na začátku, že je důležitý z nich, že nejsem umělec, ale všimám si toho, že vlastně v romské písničce, už v romských pohádkách Romové mluví nějaký prostor, kde můžou vyjádřit ty svoje obavy, emoce. A to umění, jako že bylo pro mě, kde oni se mohli jakoby podělit o ty zážitky, zkušenosti. A pak taky vlastně romské pohádky bývaly pro ně taková možnost, když jakoby třeba na Romové chodili jako do divadla, tak Romové v osadách mývaly pro řezice masadly, a vyprávělo se, Harfakin je Romové říkali. A tam vlastně v těch pohádkách se bavíme toho Roma, kdy třeba tam hrají, třeba jako vítězní, třeba kýži, kteří třeba vrchnou na Kopenhagenu, anebo třeba i do pozici, kdy třeba domluvil s králem, a třeba zabránil a třeba zabránil před nějakým velkým konfliktem, anebo třeba taky, i kdy třeba Rom díky svému důvtipu a chytrosti třeba obrnul jakoby toho Neroma, kdy vlastně to už je vlastně důkaz toho, že i ti Romové si potřebovali ukázat, že vlastně jakoby, že něco umí a že my jsou ty nejpochodnější lidé jako na tom světě. Tak já si myslím, že no, hlavně jsem chtěla říct, že mě teda Itaša úplně strašně nabila, že to bylo opravdu úžasné video a že z toho jakoby mě napadá to, že potřebují Romové příběhy. Příběhy, velké příběhy, které prostě pozvednou tu sebevědomí. A napadá mě film Svatá víra. To je film, americký film z konce 70. let, kdy vlastně černošská rodina má syna, který je homosexuál, tatínek je policista a je v celém Bronxu vlastně jakoby první policista černý a tu rodinu prostě považuje za nejlepší prostě výsledek svojí a tu práci a pak se začne všechno komplikovat, ten syn
sebeobraně zabije bílýho kluka a je to veliký proces a bratr toho tatínka je advokát a další bratr je hudebník. A tam se vlastně prolínají všechny ty směry. Že ten, který je policista, neuznává toho, který hraje na saxík a snad tam se zapálí marihuanu a tak. A odsuzuje prostě i svého bratra, protože je na vyšší pozici, jakoby. No a tak to jsem chtěla říct, že ten tak silný příběh nakonec to nedopadne dobře a vlastně nedopadne dobře nic tam není, všechno skončí velice špatně, ale ten příběh má závěr takový, že ten advokát, ten strýc z toho obviněného, zakládá pochod a ten pochod potom každoročně prostě probíhá. A je to na obranu proti rasismu, proti nás, proti křivému jakoby obvinění, protože a na podporu hlavně homosexuálů, protože ten obviněný Černok byl homosexuál. A vznikla z toho velká tradice prostě a že pokud tam pomovali, tak si myslím, že Romáci potřebovali prostě takhle silný příběh, který by je prostě táhli a kde by se prostě nebáli být a udělat opravdu velkou věc. Protože zatím se to daří jedincům, že daří se to malým skupinkám, ale jako hnutí, opravdové hnutí, prostě máme, si myslím, že ještě není. Ano, souhlasím. Romům chybají velké osobnosti, lebo jsou vytvarníci, americký Černoch vie predať obraz za 5 miliónov dolárov, hej. Rómsky vytvarník nedokáže predať obraz ani za 5000 eur proste, hej. Sú rómski spisovatelia, americkí spisovatelia, sú rómski muzikanti a černovskí muzikanti, ktorí majú 15 miliónov predaný CD-ček, takže tu je problém, že táto myšlenka sa mi páči, je to úžasné, takýto, takáto myšlenka, že aj my by sme takto mohli ako mať, hej, takéto, ale nemáme takých lídrov. Proste u nás to nemá také úrovni, hej, Černosi majú proste prezidenta, my tak ďaleko nie sme, my nie sme schopní politickú stranu proste si dať dokopy. Takže tá myšlenka je pekná, len v tých osobnostiach tam je problém, že my sa nevieme dať dokopy, my proste nevieme to ťahať, hej, niekam na takú úplne top úroveň, aby som bol ja najlepší spisovateľ nielen na Slovensku alebo v Čechách, ale vo svete. Hej. A preto neviem, či pre Romov je to až, či sa môžem porovnávať s Černochmi, hej, či to tam viem tak dotiahnuť tak ďalej. Napadá ma, že jediná vec, čo by mohla byť, čo by tak dokázalo tých Romov dať dokopy a takú seba dôveru im ako keby dodať, hej, že by tu niekto proste prišiel s nejakou prevratnou myšlienkou, a potom tí Romovia by boli na to hrdí, hej, a pochopili by, že vlastne že nie sme len nejaká spodina, ale že to nejaký VIP národ, hej, a potom si povedia vlastne, však je to pravda, že my sme proste nejaký, hej, a potom vlastne to sebavedomie tým Romom môže vstúknuť a budú si veriť aj proste v politike, aj v nejakých top umeleckých smeroch. To je jedno, či hudba, či kniha, či spev. Takže tuto vidím taký ten základný problém. A tak sme sa mohli dostať akože niekde na tú úroveň, ako sú Černoši. Děkuju. Dáme tu, je to v pořádku? Dobře, vy se dostáváte k politickým jakoby tématům. Ale já bych se chtěla dostat ještě trošku jako víc na začátek a chtěla bych se s váma bavit o tom, a jak my si představujeme jakoby naši budoucnost. A moc vás nechci jakoby táhnout do těch rolí, že budete mluvit jakoby z pozice aktivistů, ale to znamená, nebudeme mluvit za všechny roly, ale zkusme se dostat k
tomu, jak vnímáme, nebo jestli vůbec vnímáme nějakým ideálním způsobem naši budoucnost a jak. Protože vy všichni jste jako nějakým příkladem toho, že se pokoušíte o nějaký jako prostě vzdor, vymezit se jako prostě vůči, dejme tomu, když to řeknu, jak nechci, ale budu muset, a bílé nebo majoritní společnosti. Co je to ta naše budoucnost? Jak vypadá ten ideál? Jednu věc bych se chtěl pořádat, nechci být negativista, ale v romském jazyku slovo budoucnost neexistuje. Že to je už hned, jsme odsudili, ale já vám hovorím, že nie jsou ľudia, kteří jsou optimisti, kteří vedia o budoucnosti a kteří mají nějaké velké cíle. Co je pro tebe ta budoucnost? Já ti budu tykat. Kludně, jasné. Co je pro tebe ta budoucnost? Jak ty si ji představuješ? Ty sám za sebe. Ano, je to těžké, lebo však moja budoucnost je, aby som mal nějaký dom a aby moje děti prostě, hej, základné věci. Všetci jsme prežili prostě tu chudobu a ten komunismus a dostat se z týchto prostě, z týchto sraček zaberie 30 rokov a potom člověk má naraz 54 a už ideme kupovat si druhu, lebo už jsme zdarní, hej. Takže ten čas takto rýchlo letí, že člověk musí mať známych, alebo prostě musí to vedieť ako a je to ťažké bez nejakej pomoci. No, ja sa snažím ako keby sám za seba, ja mám rád výtvarné umenie, tak som si vytvoril nejakú internetovú stránku a predávam proste obrazy. Mojím cieľom je propagovať proste umenie a predávať obrazy a proste venovať sa tomu, tak toto robím asi 10 rokov a proste snažím sa takisto prezentovať umenie Rómov, či spotka, či sochy, či obrazy, proste snažím sa im pomôcť. Takže cez internet, že predávam umelecké diela. Potom mám ďalší taký projekt, že vlastne mám internetové rádio, tam zbieram rómskú hudbu a púšťam to sice na internete a cieľom je urobiť ako keby celoslovenské internetové rádio alebo celosvetové. Hej. Takže mám proste taký nápad hlavne, len tiež to nie je také jednoduché. Čiže to asi celosvetové rádio? No, hej. Takže viete, o to ide, hej, že vlastne prečo robiť len slovenské, československé, rómske rádio? Proste ja by som chcel urobiť celosvetové rádio, hej. Všade je tá rómska hudba a tí muzikanti sú skvelí, či Španieli, či Rusi, či ja neviem, kde sú všade, hej, a proste púšťať to, prezentovať to, ale nikto to nevie dať dokopy, proste nie je rómske rádio, nevie si ho pustiť v aute, ani na internete proste nie je, hej. Takže môžem poprosiť Michala a Honza říkal, že v romském jazyce slovo budoucnost neexistuje. Jestli bys mohl k tomu ty něco říct, jak ty jako z pozice romisty to vnímáš? A proč teda, pokud neexistuje, proč teda? Já bych vám řekl pravdu, já taky na všechno nemám odpověď. A nemůžu. Ale já opravdu nevím, jestli tak neromsky budou vytvořit. Můžu vytvořit nějaký jako nový slovo, neologismus, který možná potrvá několik let, a než se to bylo přímo vyšeno do satany. Já si myslím, že to je asi z toho, když Romové byli vyhnáni z jednoho kraje do druhého, když Romové druhý vydal zákon, že je možné vést krásně Roma na území Český, jeho území, tak vlastně jako by Romové nikdy neměli čas jako prostě přemýšlet o tom, co bude. Ale vždycky přemýšlet o tom, co je teď, jak se zachrání a kam utečeme, když to romantický básník o tom píšuje. Cikání táhnou, očárem a pojma, svoboda, pojem, zpěrání. Takže možná, že asi proto, ale to neznamená, že Romové by jako nechtěli mít dobrou budoucnost. Oni chtějí, oni když mají jako děti, tak oni usilují. Ale tam je ten problém, že já to vidím tak, že mnoho lidí se vzdává, nemá sílu bojovat tím systémem, nevěří mu. Můžete se zeptat, myslím si, že teď je ta správná doba, abychom začali uvažovat o té ideální budoucnosti, tak jak
ty afrofuturisti, nebo ještě pořád, jako si to slovo tebudu... Já si myslím, že ta doba už je a je to poslání na všechno, nevím, jsme na středních a vysokých školách, který to máme odvažovat, protože v 90. letech byla doba, kdy mnoho Romů šli na vysoké školy a oni se styděli za romský původ, dělali za sebe neromy a tím pádem ta komunita je zavrhla. A prostě já říkám, že přímo poslání každého Roma, který je i na střední, i na vysoké škole, je prostě ne, aby prostě byl jako nacionalista, já jsem ten Rom, ale prostě ukázat obyčejně normální život, že já to dokážu a vystuduju normálně, je to normální věc a tohle právě těmto mnoha Romům chybí a největší problém je ten, když jsou třeba jedinci středoškoláci v komunitách na městě, tak oni jsou výjimky. Já jsem byl první Rom u nás v Písku na obchodní akademii za 4 let a měl jsem být jako velká výjimka a naštěstí jako to trvalo jenom pár let. A tím pádem, když já jsem vlastně jakoby, když já jsem jakoby odmaturoval, tak hned jako na to už šli dva Romové na střední školu. A vlastně dneska už je to tak, že tam máme dvě roky na francouzském gymnáziu na 8 lety. No. Takže jakoby Romové musí se naučit tomu jakoby věřit. Oni si neumí představit, že jejich dítě by byl doktorem, právníkem. To je ten největší prostě náš, jakoby, nechci říct handicap, ale jako challenge pro nás. Jakoby s našimi lidmi jim to ukázat. Můžu poprosit tebe, jak ty, jestli teda jako existuje něco jako ideální budoucnost, jestli si umíme představit nebo ne, a jestli ty to děláš, jak ty si představuješ ideální budoucnost Romů? Budem teraz hovorit jakoby za seba. Ano. Tak já si svou budoucnost vím představit, lebo podle mě každý normální člověk má nějaký sen, alebo niečo, ale myslím si, že Rómovia sú lenivý národ. Napríklad, nemyslím to tak, že, ale tak, že napríklad dieťa, keď nepôjde do školy, tak to nebudú brať tak, ako iný človek proste povedal, nechoď. Alebo proste takéto veci. A potom z tohto vzniká to, že počase sa to takto ťahá, preto napríklad veľa Rómov není na vysokých školách a takto. No a ja svoju budúcnosť si dokonale viem predstaviť, viem dopredu, čo budem robiť. Neviem ako to, ako môže nejaký Róm napríklad, či Róm, či iný človek, že nevie, čo bude zajtra. Proste ja by som tak nevedel, že nenaplánujem si niečo, alebo proste pre mňa to je normálna vec mať budúcnosť. Jenom na chvilku přeruším, ty mluvíš, všichni jste se vyjádřili k tomu, jak vy se vnímáte, ale vy jste ve vztahu jako prostě k něčemu, jo, jako prostě jako já můžu plánovat svou budoucnost a můžu vědět dopředu, kde těch překážek čím dál tím míň. A máte pocit, že tak, jak ty si třeba představuješ svoji budoucnost a víš, co bude, že to může jako prostě každý z nás? Co je ta jako ta naše jako prostě společná zkušenost, která potom formuje jakoby to, jak my se vnímáme v celém tom společenství nebo v tom systému? Určitě to může každý z nás. To je normálna věc, však preto hovorím, že podle mě neexistuje člověk, čo nemyslí na to, že čo bude z jeho syna, alebo takto. To... Já budu velmi konkrétní, jo? Vememe si příklad třeba Zborova a policejního násilí, ke kterému tam došlo. Jak si myslíš, že ty lidi jako můžou vnímat jako prostě nějakou představovat si nějakou ideální budoucnost, když vlastně žijou jako prostě jenom v tom prostoru, který je velmi omezený. I co se týče jako sdílení informací. A co si myslíte, že ty lidi jako prostě cítí? Co je jakoby, jo, protože ta Itaša mluvila o vzdoru. Je to něco, co je nám třeba s něma společné, protože já cítím, že ano. Jo, že každá akce musí mít i nějakou svoji reakci. Jaká je ta naše reakce? Je účinná? Mluvili jste o tom, že neexistují romští lídři, neexistují hnutí, dokonce neexistuje ani, když to jako řeknu, jako v uvozovkách neexistuje ani jako romský jako prostě trh, jako co se týče obchodování a tak dále, jako třeba s kulturou, jako že bychom, no jako, kde bychom mohli vytvářet ty kapacity a zdroje. Michal, můžu. Já ještě jenom, jestli můžu, já jsem si tady vlastně uvědomil, že jste tam odpověděl úplně na tu předchozí otázku. Jak já si představuju ideální budoucnost. Já
já to řeknu sám na sobě. Já si sám představuju, že já jako Rom nebudu muset říct tou obavou, že se obávat, až půjdu do krámu, že mě nebude zhledovat a tak. To je celou jedný věc. Nechci to opět zase stigmatizovat. Tento stigma je strašně silný. A druhá věc je ta, že prostě já nebudu tady na nějaký velký vzor. Prostě moje kultura bude součást evropské kultury. To znamená, že jsem si říkal tady mnoho umělců, sebehodaců, vynikajících tvarů. A tu, když jsem měl v jeho dílo vystavovat v České národní galerii, tak kolem toho bylo tolik věcí. Jakože proč by se měl vystavovat dílo toho cikla. Takže já se představuju tak, já ani nechci, aby všichni Romové byli vysokoškoláci a tak nebo tak, protože třeba tam přijdou mnoho expertů na různé původy Romů, takže jako toho se, jo, jako, že toho se trošku bojím. Ale jde mi o to, aby každý Rom prostě našel svoje poslání na tomto světě, ne aby byl otrokem svý etnicity a všech těch důsledků, prostě aby měl prostě normální přístup jako normální člověk. To, jo, o tom jde. Díky. Tak to vieme všetci, proste boli tam malé deti a policajti ich tam zbili. Neviem presne detaily, neviem prečo ich zbili, isto neboli nevinné tie deti, isto policajti tiež nemuseli toto robiť, čo robili, hej, toto nechcem riešiť. Hej, poďme sa baviť o tom, kde je proste problém. Podľa mňa problém v týchto veciach je, že problém je stále podľa mňa ako keby hlava rodiny, hej, ten otec. Hej, predstavme si nejakú romskú osadu, a ten otec, on má proste svoje problémy, hej. Ten otec, samozrejme, má také problémy s tými všetakými závislostiami, lebo však vieme, že Romá sa radi vypijú, hej, radi hrajú automaty, radi, dajme tomu, aj nejaké tie drogy berú. Tým pádom všetky peniaze, čo sú, idú proste na tieto veci, na tieto závislosti. A nie dostatok financí proste na tú výchovu, hej, proste nemajú papuče do školy, nemajú cerusky do školy, sú základné veci. Ale problém je v tom, že ty otec... Já tě nerozumím, proč jako si, já teď nechápu, chceš říct, že si tu bitku zasloužili a ne... Nie, já jsem mohl říct, že prostě takto. V prvom rádi musíme si povedať, že Romovia jako taky nejsou zlí. Já mám pocit, že pořád jako prostě jako jdeme po těch našich jako negativních vlastnostech. Pojďme to trošičku obrátit a pojďme se bavit jako o tom, co pozitivního my přináší. Teďka jsem se rozčilila trošku. Ne, že Romové si rádi vypijí, že jsou lenivý a takový. Někteří je, no. Ale ne všichni Romové. Tohle to je problém společnosti, že česká nebo jiná společnost ty Romy hází do jednoho pytla, ať je takový nebo zlatý. Ale nejenom česká, vy sami se házíte s nima do toho jednoho pytle. A teď prostě, když vy řeknete, Romové nechtějí pracovat, Romové pijou, berou drogy, a řeknete to obecně, že všichni Romové, tak se podívejte kolem sebe, všichni to nedělají prostě. A v tom je největší problém prostě, v tom, že ti Romáci nemůžou jít dál, protože pořád tady je tohle ten starý prostě stereotyp, který se opakuje do nekonečna a brání v tom, aby vůbec se nějaký vztahy otevřely, aby to vůbec fungovalo. Na druhou. Můžu poprosit Martinu? Já nevím, jestli teďka budu schopná. Já budu mít roztřesený hlas. A určitě neřeknu všechno, o čem přemýšlím, ale... Máme nějaký ten přenosný? Já nechci tady vám ubírat prostor, ale... Ale já bych byla strašně ráda, kdyby ta naše budoucnost byla taková, že přestaneme obvinovat sami sebe. A že přestaneme se i viktimizovat. My už nejsme oběti ničeho. A ten afrofuturismus je samozřejmě koncept, který by bylo fajn tady rozvinout, protože je postaven na tom, že sami ty Afroameričani se viděli ve své budoucnosti a viděli se jako tvůrci svojí budoucnosti. A to je něco, co takhle by měli začít přemýšlet samozřejmě i Romové. Prosím,
neříkejme stereotypy typu všichni Romové umí zpívat. Já neumím jako moc zpívat, můžu vám to zpívat a uslyšíte to. Taky nejsme všichni líní. Moje celá rodina, mamičky, dědečkové měli diplomy za vzornou pracovitost a když přestali pracovat, protože šli do důchodu a už nemohli, tak okamžitě sešli a bohužel do pár let se zemřeli, protože jim ta těžká práce chyběla. To tak není. Prosím, nemluvme takhle o sobě sami. Děláme to pro své děti. Buďme Roma futuristy. Vidíme svoji budoucnost. Já nebudu dál zdržovat, jak tady mohla mluvit hodinu, ale prosím, tak to. Chce někdo navázat na to, co říkala Martina? A mohli bychom se na sebe dneska večer dívat jako na Roma futuristy? Tak já asi jsem futuristka, já věřím, já hodně věřím a vidím hlavně velký posun. A to vždycky říkám na příkladu z rodiny, kdy babička se neuměla podepsat, dělala tři křížky, moje maminka se uměla jenom podepsat, jenom to příjmení, napsala, nic jiného neuměla. Já jsem vystudovala školu, mám dcery, které mají vystudované školy a to je právě to, v co věřím, že oni už se dostanou dál než já. A hodně je v tom podporuju a kdybych měla chodit do práce třeba do 75 let, abych jim mohla nějak pomoct, jak to budu dělat. A nedělám to jenom ve své rodině, ale dělám to všude, s tím mluvím. Každýho prosím, ať udělá maximum pro to, aby se měl líp. A myslím, že i to je cesta. Já teď trošičku na chvilku vystoupím z té role moderátorky. A řeknu, co si myslím, že já vidím jako obrovský problém a o kterém mluvím jako strašně dlouho. A to je právě ta imaginace, která jako absentuje. A čím víc jakoby nutím ty lidi přemýšlet o tom, co si představují, tak je vidět, jak uzavřený to hrozně je. A jak pořád popisují sami sebe z perspektivy opravdu toho systému těch bílých. V určitých jako prostě rolích. A kdybych já se měla popsat jako futurista a co je ten můj ideální svět, tak to není jako jenom o tom, že každodenně můžu plánovat a nemluvit jenom o tom, jak chci vychovat svoje dítě a že to dítě má splňovat nějaká jako prostě klasická sociální jako očekávání, aby ho bílý člověk, Gádžo, prostě jako uznal. Aby uznal jako prostě jeho existenci. A to, co mně chybí, je jakoby možnost se skoro spirituálně nadechnout. A takže se vás ptám, kam vy utíkáte, když je toho na vás moc? Kde berete ten pozitivní náboj vůbec jakoby vydržet některé věci, které se v té společnosti dějí? A protože jsem aktivistka, tak a to, co mě jako neskutečně štve, a co vnímám jako obrovské křivdy, se kterými se ještě zatím společnost nevypořádala, a to ani naše, protože my nevíme, jak to uchopit a jak o tom přemýšlet. A znovu je tady ta percepce jako těch bílých, toho vlivu. A to jsou třeba kauzy, jako jsou sterilizace romských žen, kdy i a Romové sami mluví o tom někteří, a že řešením je podvázat ženám vaječníky. A to já považuji za velkou jako prostě prohru. A jsou to kauzy, kdy třeba mluvíme o Zborově a jdeme tak daleko, že obvinujeme sami sebe z nějakého životního stylu, který asi jako nebyl v pořádku. A uvěřit tomu, že to byla jako jenom čistá křivda a čisté zlo, jakoby, je pro nás něco tak jako prostě absurdního a nemožného. A já třeba trošičku bych byla na pochybách o tom, co jsi říkala ty, Martino, že už nejsme oběti. Já si myslím, že my jsme si ještě ani tím procesem těch obětí
neměli možnost jakoby projít, abychom se jakoby vyčistili a sebevědomě stáli na tom konci. Říct, jako stalo se a jako to dělal ten Mandela tím podáním ruky, kdy se odpouštělo jako fakt těm bílým. Takže my jsme se tady tímhletím jako vůbec neprošli. Že to je naše trauma, které prostě my musíme jako prostě zpracovat. Ale naším vlastním způsobem. Pojďme ho zkusit jako prostě hledat. A pro mě je to jako nějaká svoboda v hlavě, ve které já se dopracuju. Ať je prostě ten svět jakby jakýkoliv. Jak to děláte vy? Jestli to vůbec děláte? Jestli máte tu potřebu? Já se chci ještě jenom zeptat, jestli jsem pochopil správně tu otázku. A ty se ptáš, kde my čerpáme tu energii na to a jak vlastně jako to všechno. No, já to mám tak, že vlastně... Řekni mi, Mižu, co ty vnímáš jako to největší zlo, které se jakoby těm Romům jakoby dělo, které to období nebo... Která ta zkušenost je pro tebe jako fakt takovou křivdou, že cítíš vztek po každé, když si ji uvědomíš? No tak to je hlavně jako druhá světová válka, lety, kdy se to udělá mapa, takže vlastně všechna taková ta nenávist, kdy vlastně nikdy nezáleželo jakoby na tom Romově, že se nám považovali jakoby za člověka. Vlastně ten člověk byl jako považován přímo do člověka, který by měl mít tu úctu. A hlavně vždycky Romové by vždycky byli jako lidi druhé kategorie. Jo? Prostě, a já se vždycky říkám, že učím se nějak jakoby snít, nebo všechno, co dělám, tak vlastně, já si pamatuju, když mě bylo 15 let, tak já jsem si myslel, že jsem se tenkrát pokoušel o filozofické literatuře, a ještě internet jako nebyl tak úplně na to, jsem si říkal, já budu ten první romský spisovatel, nebo já naložím ten první romský četl, a potom vlastně zjistil, že už dávno, že to je romský spisovatel, že existuje Románov oddíl a tak dále. A jako vlastně, jakoby, to je ten problém, že my Romové, my máme tak nízko položený ten práh, jakoby nízko položený ten práh citlivosti, že my už vůbec nikdy necítíme, že na to tak si vtedy je. To je ten problém, prostě my už to tady jako samozřejmě. A tohle se musí stát prostě, co Martina říká, už musíme prostě přestat, jakoby, už musíme přestat jakoby tu dobu, kdy jsme se do toho leta, protože už jsme se orientovali do Hagátových písničkách, a nevím, do všechno. Jo, prostě Hagátové písničky jsou výkřiky romské duše, jako všechno utrpení, jakože na to sociální loučení, ty chudba, tak vlastně jakoby, je vlastně potřeba, jakoby, nebo já dělám to, že se setkávám s romskými rodiči a úplně přirozeně, oni se mě třeba ptají, třeba co dělám tak. A já vždycky říkám, ale to může být i vaše dítě. Může být ještě daleko lepší. A oni se usmíjeli a říkají, no jo, no to nevěřím. A když jsme to vlastně dokázali u těch jako dvou mám, které mají jako ty na francouzském gymnáziu, tak vlastně nějak ty ostatní rodiče nějak to pochopili. A říkali si, ono to je, když ona to zvládá, tak on to je. Takže jakoby já... Takže ty si vlastně Mižu jednu, dvě budoucnosti už si vytvořil. Ne, ale jakoby já si myslím, že asi my, aby jsme pomohli těm svým lidem okolí, tak musíme říct svůj sen, jako svůj příběh, jo. Jako já jsem vždycky jako říkal, já nechci být aktivista, protože jako nikdy jsem nechtěl tyhle věci dělat, ale vždycky jsem to pak dostal do bodu, když jsem třeba měl ty kontakty, uměl jsem třeba napsat ten dopis, jak ten člověk potřeboval, tak vlastně jakoby vždycky nám to tlačí, jako by se dostal do nějaké jako pozice toho sociálního pracovníka. Ale je potřeba, aby jsme si řekli jako dobře odsad pocat, ale vlastně já pomáhám i s tím, že já budu sám sebe, jako by tím nechci říct, jako, že bych vůbec neměl pomáhat sám sebe, ale mě nejvíc pomáhá to, když vlastně já se potkám zrovna s vysokoškoláky, s lidmi, ale nejenom zrovna, já si snažím říct vzor úplně od každého člověka i od toho obyčejného Roma v
v nějakém tom městě, když třeba vidím, že třeba žije jakoby Romita, nebo jo, to je, jo, jakoby Romství. A jakoby my a z toho cítím takovou největší podporu jakoby z víry, z Boha a vlastně jakoby to, je to Romství, tak jako vždycky mě to dávalo smysl. A co vzteká tebe? Já jsem, nevím, či teraz to půjde k téme, alebo tak, ale iba jsem se chcel spýtať, že ako môžu mať Rómovia akože nádej a tak, keď všade je rasizmus. Napríklad, však niektorí ľudia nás berú iba ako psov, však to je normálna vec, to vidieť všade. Tak ako môže mať jeden cigán obyčajný nádej, keď ho stále utláčajú proste. Ja som napríklad, keď som prvýkrát začínal s týmto, čo robím, ľudia mi tam komentovali, len za to sa im to nepáčilo, že som cigán napríklad. A pritom to bolo dobre. Lebo keby to nebolo dobre, tak teraz nie som tam, nie som. Čiže iba kvôli tomu, že som čierny, takéto veci. Alebo a ohľadom toho ešte, že mali by sme už niečo so sebou robiť, ale ako keď proste... Ako? Ako, presne, áno, toto je slovo, ako, toto je. Ako, však niekto niekto vysvetlí, áno, áno, presne. Proste je dututlaný rasizmus, to je celé. A aj v Česku, aj na Slovensku však. Niekde som videl, že sú dokonca aj vyhlásené za najrasistickejšie národy. Česko, Slovensko a potom je neviem čo. Ale nejde o to. Ide o to, že jeden človek, cigán, ako môže mať nádej, budúcnosť, alebo sny, keď je rasizmus. Že by to vtáč, ale tu naději si vytvořím já sám. Ano, já musím věřit, kdo jsou jim lidi, aby mě rozhodli o mojí budoucnosti. Já prostě tomu musím dát, já věřím tomu, že když mi to půjde, já tomu musím dát úplně max. Někdy jako mění to i život toho člověka. Jako já, kdybych nešel teď na střední školu, tak jsem tam u nás někdo tam na tom sídlišti a žiju si úplně, jakoby, úplně jako jiný život jako bez možnosti, ale právě tím, že člověk jako musí jako, vždycky dělat něco, vždycky pořád. Jako já se omlouvám. Můžu ještě něco? Ty jsi říkal, jak může jednotlivec získat naději, ale ty jsi inspiraci pro spoustu mladých lidí. Já vím, že jsem inspiraci, ale toto jsem chtěl povedať. Ano, vy jste boli, jakože vyučili jste se všetko, ale představte si, aj tak půjdete do obchodu, a vedľa vás sa postaví človek, ktorý nemá rád cigána. Aj tak na vás povie, že ste obyčajný, špinavý, prepáčený, skurvený cigán. Nič iné. Čiže ako môže mať niekto potom nádej, keď toto je? Takto to je proste, to býva takto. Ja to vidím, od malička to vidím proste. Ten rasizmus neustal, ututlal sa proste. Ja poviem, že ty si rasista a on mi povie, že ne, však to si blázon, však. Prečo som rasista? Ja mám kamarátov cigánov. A čo teraz? Chápete, čo myslím? Že nadarmo vy spravíte niečo dobré. Ale uvidia to, prižmúria oko, dobre urobil to, no ale je to špinavý cigán. To je celé. Ale teď je práve tá otázka, jestli ja to všechno dělám pro sebe, anebo pro to, aby mě ohodnotil ten gáčel. Protože ja, když si budu vidieť sám sebe a mít se rád a budu se přinávat jako on, tak ja nepotřebuju nikoho ohodnocení. A to, když my ukážeme, když my to najdeme a vychováme takhle děti, tak ty lidi se reknou, co ještě, kdyby na tohle záleží, tyjo. Nejsem nějaký divný, že to tak říká, možná, že třeba ty lidi se takhle jednou osvítí, kdo ví. Ale já jenom do toho vstoupím a Evo, nevám dám slovo, ty to ale přece děláš. Ty přece učíš v těch ty svých ale textech. Ale já nadarmo to hovorím, ľudia si to vypočujú, hotovo, nikto ma nebude nasledovať. Omyl, ja som ti říkala venku, ja poznám svojich poslucháčov normálne. Ja som ti říkala venku, že dělám v Ostravě a mám tam místo, kam chodí děcka, a jestli tam něco pouštějí, tak jsou to tvoje skladby a nevisí tam... Ale keď jde do Ostrého, tak nikdo nič. Ale to jsou děti, ty dáváš naději, já mluvím o tom, že s tím, co děláš, dáváš naději a inspiruješ další lidi. A možná nebudou vysokoškoláci, ale minimálně budou hrdí a sebevědomí. Protože ty prezentuješ hrdé a sebevědomé toho člověka, který nemá problém s tím, kdo je.
a nemluví o tom jako o výhodě, ale mluví o tom jako prostě velmi přirozeně. Pokud se stáváš inspirací, tak máš aspiraci na to, aby se o tobě mluvilo třeba jako o hrdinovi, protože takhle ty děti se chcou podobat a vědí proč. No, takže to je dobře, že jsi. Nebo? Já jsem si teďka ještě uvědomila, že mě docela jako baví povčuchovat takhle. No, já tak jako nevypadám moc jako na to Romku, a oni si tak povídají. A když tu jsou lidi prostě takový jako obyčejnější, tak se stane, že mám návrh. A hrozně mě to baví. A tak nějak jako, když na to přijde potom, tak například paní Dvořáková, která teďka bude pořádat s lidmi koncert s Idou Kellerovou, byla moje spolupracovnice a zavírala přede mnou dveře. A to usila takové poznámky, jako tady nikdo neumí ani založit papír nebo do tiskárny nebo něco takového. A protože mě neznala. Slyšela jenom, že přijde Romka k ním do práce. A tak trvalo to chvilku a za chvilku si vynosila romské jídla, romské písničky a dneska pracuje s Idou Kellerovou a ve vyloučené lokalitě se stará o romské děti. A to mě hrozně baví. Například Romano Jennifer, časopis, který je jakoby odborný a jako opravdu výborný, tak ho tak jenom položím v práci. Jo. A ty lidi chtít nechtít se tam podívají a pak přijdou za mnou a říkají, a to je pravda tohleto, a to mě baví. To mě baví ze všeho nejvíc, jako. A myslím si, že to je taky jako přínos a že oni to dělají spíš z toho, že nevědí, ale když poznají, tak je to vždycky lepší. A já to asi musím mluvit, protože já musím být na vlak. Tak jsem strašně ráda, že jste tady. Máte nějaké otázky na hodinu, tak se klidně ptejte. A chce se někdo na něco zeptat? Vítek se chce zeptat. S tím futurismem a s tím slovem, že vlastně není jako romský slovo pro budoucnost. Že to je první stereotyp, co napadne každého člověka, když chce znát budoucnost, je jít za romskou věštkyní, která se podívá na skleněný koule. Když to přeženu, ale jakože to je přeci jako mýtus, ne? Jako vlastně, že romská věštkyně zná budoucnost líp než kdokoliv jiný. A jak je to možný? Co to je za paradox teda? Vy si nevíte, proč jako existuje tohle paradox. Vítku, musíš na mikrofon, protože Mížu tě neslyšel, musíš na mikrofon, jestli bys mohl zopakovat tu otázku. No to je dobrý. Já jsem nevím, jak to je, ale podle mě, co týká těch věštění, tak samozřejmě oni staré babky chtěli věštit, aby to bylo zajímavé pro těch lidí, tak to prostě používali to slovo, tu budoucnost, ale hovorili nějaké věci pro toho člověka, ale sami asi nevěděli prostě, lebo my Romové jsme nikdy nemali prostě majetky, my jsme nemali pole, my jsme nevěděli dostat, testovat zemňáky a rátat s tím, že o pol roka bude uroda, takže jako budoucnost, vedeli samozrejme, čo je, ale ako Romov nezaujíma, čo bude proste zajtra. Mňa zaujíma, čo bude dnes. Dneska viem, že čo mám jesť, ale čo bude zajtra, tak to proste veľa z nás nevedelo. Takže asi... Ja ti na to skúsim odpovedieť, jo? My Romové si nenechávame vieštiť, napríklad. My nechceme znáť akoby budúcnosť. To je druhá vec. My sa budúcnosti bojíme. To je možná akoby častečná odpoveď na to, na co ses akoby ptal. Já bych trošku
navázala na to, co říkala Mižo s tím důvtipem. Jo, jako, myslím si, že nám leckdy zachránil kůži. A že to vždycky mělo jako nějakou jako sociální roli. Když to vemu jako prostě dneska, tak my pro vás potřebujeme, vy si myslíte, že musíme být nějakým způsobem pro vás jako atraktivní. Nemáme co nabídnout. Vaše víra v nás a v naše jako prostě jako duchovnost, spiritualitu a magie je něco, co nám dává možnost s vámi manipulovat a zároveň provokovat vás. A já zbožňuji třeba paní Demeterovou a její pořad, protože tam volá každý gáčo, naprosto jí jako prostě věří úplně všechno. To jsou takové jako prostě věci, které jim ona říká, například to, že ten člověk je vážně nemocný a zítra umře. A je neskutečný, jaký má ta ženská vliv. Já říkám dvě věci, pokud jako někdo pomůže Romu, tak je to paní Demeterová a Rytmus v tuhle chvíli. Protože ti dva dokážou prostě s těma gáčima dělat divy, kde prostě racionalita, o které jsme přesvědčení třeba aktivisti a dejme tomu jako experti, na vás nezabírá. My jsme si mysleli, že to je ten nástroj té změny. Když vám ukážeme, že přemýšlíme, plánujeme, analyzujeme, máme data, tak vás přesvědčíme. Dokonce, že vás přesvědčíme i tím, že vás budeme stát méně peněz, když nás pustíte do školy. No ale to vyřešila Demeterová. Ano? Jestli to vlastně máte správně, tak ten afrofuturismus je tak nějak jako o tom, že prostě v určitý situaci, kdy třeba ty Afroameričani, kdy to okolí vlastně dávalo najevo, že jsou prostě takzvaně piece of shit, jakože jsou prostě nuly, tak oni si vytvořili prostě nějakou jako kulturu, která jim říkala úplně opak, jako, a tím jako vlastně popírala tu ten daný stav. Ten daný stav, protože ne, vy nejste nuly, ale vám patří budoucnost. Prostě úplně jako, úplně to jako obrátila z hru na hlavu. Mě by vlastně zajímalo, jestli vy dokážete rozpoznat v nějakých, to by je zajímavé, že i ta Itaš nějak mluvila, že vlastně ten, tu inspiraci je třeba o ten, nebo nějaký zdroj pro ten vzdor nebo pro ten je třeba čerpat jako třeba kultuře nebo literatuře a tak dále. Mě by zajímalo, jestli byste mohli identifikovat, jestli víte nebo můžete říct, kde v té romské kultuře, v jakých zdrojích nebo literatuře nebo hudbě je vlastně, jestli něco takového jako můžeme jako najít, jako to, že přesně to, že takový ten postoj, jako jo, ta dominantní kultura vám říká, vy jste piece of shit, ale ne, vy jste jako, vám patří budoucnost, vy jste prostě... Já si myslím, že to nejsou žádný produkty něčeho, jo, jako umění už je důsledek něčeho, co je pro přemýšlení. Myslím, že my čerpáme a zdrojujeme z hodnot, které jakoby, o kterých mluvíme a říkáme jim, nebo je souhrně, jakoby dáváme pod to romipen, jo, jako to je to, když jako sleduju nějakou tu debatu mezi Romama, tak jsou to většinou hodnoty, o kterých se jako prostě bavíme a ze kterých zdrojujeme, kde čerpáme sílu a na které potom jakoby navazujeme. Mně se zdá, že my ještě pořád žijeme v nějakém jakoby stresu a jenom na něco jakoby reagujeme, ale nejsme schopni zatím ještě pořád tvořit. Takže my jsme zatím jako u těch hodnot a že tam ten afrofuturismus nebo ti černoši jsou mnohem dál, že my jsme někde jako prostě zatím úplně na začátku. Jo, jak jsem říkala na začátku, Lada otevřela zajímavou debatu. Pro nás výzvu. Ale máme něco, co nemá, co máme Romovia. My víme prostě, my jsme specialisti na to, že víme využít systém. Hej? Například to, že před 20 rokmi každý bral podporu a aj na černo robil, to vymysleli prostě Romovia. Oni využili ten systém a pochopili, že aha, môžeme podporu a môžeme na černo robiť, hej. Takže my vieme prostě nejakým spôsobom ten systém využiť, hej, sice pre seba, ale napríklad sa mi stalo, počul som vlastne pred, neviem, či 5 rokmi pár Romov išlo do Anglicka a využili chybu, neviem, či ste o tom počuli, Barclays Bank, proste keď si
někdo založí debitní účet, tak po Francouzsku může neomezeně, nevím, či 5000 euro vybrat denně. A top manageri Barclays Bank na tu chybu neprišli a prostě fakt zaostali Romovia z osady na to prišli a prostě vybrali prostě neomezeně, nevím, koľko peniazy. Takže Romovia, aj keď nemajú vzdelanie, tak vedia prostě nejakým spôsobom vycítiť tú šancu a využiť ten systém, takže bohužiaľ iba v tých zlých tendenciách. Takže kdyby měli vzdelání, tak vlastně jsou to makléři prostě, jo? Jako, ne, jo, jako, ale prostě, jako, prostě bohužel je to jako prostě jinak. Asi tímhle směrem jsem to chtěla říct. Takže můžeme být skvělí psychologové, makléři a herci. Můžeme ještě jasno. Ja si zase myslím, že niektorí, možno 80% z tých, čo poberali alebo poberajú dávky alebo tak, sú možno aj nútení, lebo mal som také skúsenosti, ešte keď som bol pred rokmi proste, že volal som do práce a nezobrali ma za to, že som cigán. Čiže proste volal som a hneď sa spýtali na konci, že ste Róm, tak som sa spýtal, že to vadí. A nevedel mi na to odpovedať, že prečo sa to pýta, tak vlastne niektorí ľudia možno by aj išli. A takisto, že na stavbách robia väčšina Rómov na čierno, tak robia na čierno, lebo väčšina ľudí ich bere tak, že proste na čo im robiť zmluvy a takéto veci a nechcú si platiť z tých málo peňazí ešte aj zdravotné poisťovne a toto ešte sa ukrátia. A aj to, že tí ostatní Rómovia odišli do Anglicka, lebo tak, to si myslím zase, že dôvod je taký, že tu nemali budúcnosť, tak odišli tam a využili, čo sa dalo. Ale myslím, že to by spravil každý normálny človek, že proste. Má niekto ďalšiu otázku? Nikto? A, už tady. A mě jenom překvapilo, že vlastně tady za celý večer prostě třeba nezaznělo ani jednou slovo komunita, nebo že tady myslím, že spoustu lidí se tady hodně baví jako o nějakém individuálním úspěchu hodně. A o úspěchu jedině třeba tak. Já vím, že třeba říká se to normálně, že vy Romové prostě máte nějaký kolektivní cítění, co se týče, když je někde prostě v průšvihu, tak se pomůžete. Ale zajímalo by mě, jestli teda právě to je třeba i v tom jako pozitivním směru, to znamená jako, kdy se prostě dva Romové nebo tři domluví a něco spolu udělají. Protože to si myslím, že takhle, aspoň teda jako my tady mladí bílí, relativně bílí Pražáci, prostě se takhle nějak jako, co se nechtějí třeba úplně zavázat do nějaké doktorské školy na 8 let, prostě co se tady takhle vymýšlíme, aby jsme nemuseli třeba makat na stavě 8 hodin denně. Takže by mě zajímalo, jestli jako se tady to jako třeba děje, nebo jestli takhle jako v tomhle tom smyslu jako přemýšlíte. Já si myslím, že bys mohl mluvit o tom ty, vlastně o těch komunitách romských raperů na Slovensku, protože to jsou vlastně jako lidi, Romové, kteří se dávají dohromady a docela zásadním způsobem tu kulturu a na Slovensku jako ovlivňují. Ať už z toho komerčního hlediska, ale i těch míst, kde žijou. Že? A co to je za lidi? Tak. Ale ohledom čoho byla teda ta otázka, že nechápal jsem ji. Jo, takhle, dobře, ještě jak to říct ty dnu. Já si prostě myslím, že tady tohle ten individuální úspěch je něco, co je tady hlavně prostě spíš ze západu a je to bílá věc spíš, kterou jako by... já si myslím, že prostě by kolektivní, jako všem vám záleží na nějaký jako úspěchu prostě romské komunity. Takže mě zajímá prostě, proč já nevím, nevidím třeba romskou restauraci, nebo proč nevidím nějaký romský podniky, prostě menší třeba normálně, nebo tak. Nebo jestli nevidím, tak jestli je kvůli tomu, že jsem prostě se špatně koukám, nebo prostě ne, něco s tím, nebo tak, že? Možno ani nevidíš. No, právě, je to normální otázka, jako víš co, já jsem to fakt nevidíš. Nevidíš. Můžem já něče, kdyby se mohl. Je všeobecně známé, že Romové nedrží spolu. Hej. Ako nechcem zase nič, hej, ale preto politickú stranu nevieme nejak dať dokopy, hej. A proste je to ako keby, je to v nás. Ja si myslím, že ako je to nevýhoda, hej, ale ja si myslím, že vlastne my ako národ nedržíme spolu preto, lebo vlastne keď sme kočovali, tak
my jsme vlastně nekočovali, že jsme chceli spoznávat jako keby svět, ale jsme kočovali proto, lebo prostě jsme jako keby utekali. A prostě byl tam problém, kde išlo, vyzeralo, že to bude vojna, tak jsme se prostě spalili a ještě jsme ďalej. Hej. A tak to podle mě to kočování vzniklo. Čiže tam to souvisí, že vlastně my jsme se ani nevěděli jako keby postavit jeden za druhého a tím pádem jsme jako keby stále utekali. To je jakože negativní vlastnost, ale vďaka tomu jsme tu. Hej, lebo keď si prečítaš historii, kto například na tomto území žil od roku minus 1000, tak to žilo 100 národov. A z toho 70% prostě fakt, že pri tých bojoch vymrelo. Hej. A my keď sme nemali dôvod bojovať, lebo sme nemali žiadne majetky, žiadny dom, žiadne pole, nič, tak sme sa proste zbalili a sme ako keby utiekali, kočovali. Čiže je to nevýhoda, ale vlastne je to vlastne teraz také pozitívum, že ten ako národ sme tu, v dnešnej dobe sme tu, takže toto je taká ako keby také plus. Hej, lebo a tam asi korení tá nesúdržnosť. Tam asi niekde má ten vplyv, že proste nejak... Já se omlouvám, zase do toho vstoupím. Myš, už chceš to doplnit ty, potom nějak, nebo ne? Já se omlouvám, protože já tady docela špatně slyším, ale jsem v obraze, ale jestli mě můžeš shrnout, o čem to tady teď mluvilo. A teď se mluvilo o tom, proč jsme za celou dobu nepoužili slovo komunita a jestli jako prostě něco jako romské komunity jako existují v různých sférách jako toho života, jako ať už uměleckého, nebo aktivistického, nebo dejme tomu jako ekonomického. Já mám takový pocit, že všichni si myslí, že Rom je Rom. A nikdo se nedívá, že mezi námi je několik skupin Romů. Mezi námi jsou vlaští Romové, východoslovanští Romové, maďarští Romové. A mnoho, jako ne všech, některé ty skupiny Romů měly třeba i načí historii. No třeba víme, že v roce 1959, kdy vlastně jakoby vyšel zákon o zákazu kočování, tak to ovlivnilo život o vlastním Romům. A jakoby, i když jako to vypadá, že jsme rovné skupiny, tak vlastně jako všichni jsme Romové, všichni nás spojuje ten jeden jazyk. A já si nemyslím, že se o vůbec jako nemluví o Romech jako o... My jsme to dneska večer neřekli. Všude, kde se, tak mluvíme o romské komunitě v Čechách, o romské komunitě na Slovensku. A jako já si to nemyslím. Já to zkusím jako vysvětlit, jo. Třeba kdybys šel do Krumlova, tak tam narazíš na výbornou romskou restauraci. Dobře. A funguje strašně dlouho. A tam je česko-krumlovská komunita romská je dávána za dobrý příklad pro ostatní, protože ti Romové jsou ekonomicky nezávislí docela. Ale jde o to, že jsou takoby rodinné klany. A to je to, o čem mluvíš. Jak vlastně jakoby to násilné přesídlování z 50. let ovlivnilo podobu těch romských komunit. Ty osady skutečně byly rozdělovány podle jako toho, čím se živili. Jo, například. Komunisti to jakoby rozrušili a to, abychom se dostali k tomu futurismu, tak ty technologické jako možnosti, jak spolu komunikovat, docela ovlivňují to, jestli jako nějaké komunity vznikat můžou nebo ne. Jak komunity romské vznikají v různých společenských sférách, je dáno mírou, dejme tomu, možnosti jako projektové politiky. Jo, velmi často, teď aktuálně. A určitě existují spontánní skupiny, někde na sídlištích, někde na vesnicích, Romů, kteří něco dělají, ale my o tom nevíme. Ono třeba jako internet, který je pro tebe úplně jako prostě jako běžný a dostupný, pro mnoho Romů není. A není to proto třeba jenom, že by neměli peníze, ale to i proto, že je skoro nemožné tam některé jako technologie jakoby zavést. A, takže ta možnost komunikace, která je znovu u nás jako omezená,
a částečně ti odpovídá i na tu otázku, zabraňuje, jakoby to, proč ty komunity vypadají tak, jak vypadají, ale neznamená to, že nejsou. Mm-hmm. No. Úplně nerozumím, já to s tobou to normálně jako... jo, okay. Ještě má někdo nějakou otázku? Ano. Já se spíš vrátím toho, co říkal Vítek, který je to furt vrta. Je to furt nějak vrta v hlavě, jo. A zaujalo mě, jak ty k tomu jako přistupuješ, jak tam jakoby najednou se poraš racionální, iracionální. V podstatě, co mi z toho vychází, že strach těch druhých, jde o bílých, jako iracionální strach z budoucnosti, i jako vede k tomu, aby se tázali, jako že... A chci říct, že o tu budoucnost teď, jako vlastně všech furt po umělcích se chce. Představme si budoucnost, ta imaginace teď, že tak jako vypichuje obecně, že ta naše budoucnost je hodně jako nejasná, že si nedokážeme představit konec kapitalismu, jiný systém, cokoliv, jo. Stejně tak na druhé straně máme jako nějakou krizi školství. O tom se mluví taky obecně. Jo, je to to racionální, je to jako to správný, jak funguje to školství. A zároveň mě jako zaujalo vlastně, když pokusíme se prostě, a to nejde samozřejmě, zapomenout na všechny oprese, historii toho, jak se zacházelo s Romy, což je nemožný, současný rasismus, což je nemožný, s tebou prostě jako těchto všech věcí, jako, které způsobují tuto tu diskuzi, kterou jako dneska prožívám docela emocionálně, protože tady pro mě vyvěrají nějaký jako docela palčivý témata a jak se manifestují u jedních a u druhých a jak se vlastně spolu bavíte. Tak i kdyby jsme prostě tohleto oprostili a pokusili se jako přemýšlet jako nějak jinak než dejme tomu v opozicích racionální, iracionální, jo, a vlastně všichni máme problém s tou jako imaginací. Ale mě napadlo, že právě jako, a nechci to stereotypizovat, zase nechci to dělat, jakože právě to, že jste jako nějakým způsobem, že jo, se ocitali historicky každý jinak, nechci zase, strašně blbě se vymluví zase o tom jako etnicky, jo, ale prostě jestli ta vaše zkušenost právě v tom, která třeba neměli jste takové možnosti studovat a jako být prostě v těchto těch jako strukturách, jako ty ostatní, jestli může právě v něčem být zajímavá a ptám se na to proto, protože jsme kdysi k nám do školy pozvali člověka z prognostického ústavu a ten popisoval různé metody, jak se jako strategicky vytváří plány pro budoucnost České republiky. Popisoval, že samozřejmě algoritmy, počítače, blablabla, ale že stejně existují speciální mechanismy, když čistě zvou lidi, kteří tomu přistupují naprosto intuitivně, bez žádných nějakých jakoby vědeckých, racionálních poznatků a žádných softwarů. A že se to jmenuje nějaká metoda Delphi. A že zase oni se snaží tam jako zdůrazňovat tyhle ty jako iracionální, jako různý, nebo jiný metody, který zkrátka ta imaginace funguje. A ta třeba je vždycky propojená, s, dejme tomu zase stereotypně s kulturami, které měly silnou orální tradici. Právě tak moc nebyly jakoby, neměly tu zkušenost psaní, čtení, jako ve škole, ale naopak tam fungoval nějaký jiný přenos jiných vědomostí. Tak jestli jako funguje u nás? No jestli neptám se, jestli funguje, ale jestli třeba v tomhle tom, že i vlastně ty druhý, ty bílí, nebo jaký jsme, jsou jako v krizi, mají stejný problém se školstvím, stejný problém představit si budoucnost, jo. Že jako v čem, jako porovnat tyhle ty jako situace, jestli ta vaše v tom právě jako nemůže být jako zajímavá zkušenost a přinést něco jako by vlastně i vám, i všem ostatním. No my o tom přesvědčujeme pořád, jako prostě ty špičky nahoře, že jako prostě jako máme co nabídnout a že ta naše zkušenost je mnohem cenná. My velmi často s Martinou třeba mluvíme o potřebnosti zvyšování politické participace a o něčem, jako že Romové mají být v těch rozhodovacích procesech taky. A třeba ten náš přístup, o kterém si teď jako prostě mluvila, by mohl jako být velmi, velmi konstruktivní. Jako, jo, jako, že například při vytváření jako prostě různých strategií a koncepcí o romské integraci, že? Ale já jakoby, jak když přemýšlím pořád jakoby o tom čase, který mě jakoby hrozně provokuje, bo jako kdybych měla říct, co mě jako na celé té naší situaci jako nejvíc provokuje, je ten čas, se kterým my se máme jako velmi rychle jako nějakým způsobem vyrovnat, zpracovat ho a reagovat na něj způsobem, který je přijatelný, abychom něčeho jakoby dosáhli, že jo? A abychom budovali jakoby nějakou tu ideální budoucnost pro nás. A myslím si, že pro nás je jakoby ta ideální budoucnost
v té akceptaci, které se nám jakoby nedostává. A my jsme prostě jako pořád v nějaké smyčce té přítomnosti, bych řekla. A já nevím, Martino, ty to vnímáš jako, nebo cítíš to nějak jinak? Do jistý míry jsme. A je to na škodu, pokud žijeme jenom tou přítomností, protože to je to, co já myslím, že to je, já myslím, že to je součást procesu, my jsme v nějakým vývoji, to je evoluce, čistá. A nechme si ten čas, my taky musíme do toho dozrát. A to, že máme takový názor, někdo má takový a konfrontujeme, prostě si kultivujeme, dejme tomu, směřujeme nějak, právě ta evoluce probíhá, tady vidíte v přímém přenosu, zrovna dneska. Yeah. A dejte nám ten čas a kdybychom měli ještě tady čas pro tu debatu, tak fakt ty paralely, jo, s tím černovským hnutím, to nebylo jako za 20-30 let, to vám asi nemusím říkat. To prostě, oni měli volební právo, ale než ho mohli skutečně využít, tak to uběhlo prostě 100 let a dodnes je volební právo Afroameričanů v jižních státech velmi chytře gerrymanderingem ovlivňováno. Jo? A tam prostě to je proces a bohužel to trvá nějakou dobu. A já nevidím moc, jakoby, jak to urychlit. Musíme počkat. Musíme pracovat a musíme prostě si nechat ten čas. Já bych měl ještě jenom k tomu času, mě to taky zajímá, jako ta otázka času a ono se říká, ono jako říkáte, dejte nám čas, jakoby bílý, ale já myslím, že tady je důležitý, že ten čas vlastní ta ekonomika, jako, jo, to nevlastně ani ty bílí, jako to najednou zase ty bílí mají pocit, že vlastně ta ekonomika je vlastní jejich čas, jo, že jsou tady lidi, kteří mají čas a nemají čas. A tady je možná něco jako hodně společného, že je to vlastnictví toho času, jako, že jsme jako, že se staneme vlastníky toho času, protože je spousta bílých lidí, kteří taky mají pocit, že, jako, že ho nevlastní, že uniká, prostě nemají nad ním kontrolu, nad tím časem. Jako, jo? A stejně tak, čili, že oni vlastně vám ho nemůžou dát, protože ho nemají. Nemají nad ním kontrolu, nebo nevlastní ho. Čili, že tady je ten společná jedna linie třeba by byla jako evidentně. Já jsem to nemyslela jako požadavek. Ne, já vím, ale říkám, že tady je možná jedna společná linie, jakoby otázka toho času vlastně, jako získat kontrolu nad tím časem, kterou stejně tak nemají jako někteří jako lidi. A já bych to v tuhle chvíli ukončila. Protože jsme se dostali k něčemu, k čemu jsem doufala, že se jakoby dostaneme. Všichni jsme v časové tísni, všechno je proces, takže si ho prostě dejme a vyvíjejme se podle jako našich přání a našich tužeb. A mějme aspoň tu iluzi, že ten čas vlastníme. Děkuju.